Dobrý den, tématem dnešní přednášky budou matice, což jsou dvourozměrná schémata reálných čísel, která se používají ve statistice, teorii rozhodování a celé řadě dalších oborů. Spolu se mnou je tady i slečna Lucie Němečková, která bude probíranou teorii ilustrovat na příkladech. Dobrý den. Matice typu M krát N je takovéto dvourozměrné schéma, které má M řádků a N sloupců. Prvky matice jsou značeny symboly A11, A12 až AMN a ty dolní indexy vždycky značí, kde se prvek v matici nachází. To znamená, že například prvek A12 je prvek, který leží v prvním řádku a druhém sloupci. Obdobně prvek AMN je prvek ležící v mtém řádku a ntém sloupci. Pro lepší pochopení pojmu matice zkusíme uvažovat následující matici velké A a naším úkolem bude určit jednak jejich rozměr a také najít prvky A13 a A21. Matice A je matice typu 2x3, protože má dva řádky a tři sloupce. Prvek A13 najdeme v prvním řádku, třetím sloupci a je to číslo 1. Prvek A21 najdeme ve druhém řádku, prvním sloupci a je to minus 1. Výborně. Jedním ze stěžejních pojmů, který se týká matic, je hlavní diagonála. Ta je tvořena prvky A11, A22 až ARR, kde R je menší z počtu sloupců a počtu řádků. Konkrétně si pojem hlavní diagonála můžeme ilustrovat na následujících třech maticích. Matice A je maticí typu 2x3, protože má dva řádky a tři sloupce. R je tedy rovno dvěma. Hlavní diagonála je tvořena prvky A11 a A22, takže 2 a 5. Matice B je maticí typu 3x3, protože má tři řádky a tři sloupce. Hlavní diagonála je tvořena prvky B11, B22 a B33, takže 1, minus 1 a 3. Poslední matice C je typu 3x1, protože má tři řádky a jeden sloupec. R je tedy rovno jedné. Hlavní diagonála je 1. Výborně. Když se podíváme na matici B, tak zjistíme, že oproti těm zbylým dvěma je to matice, která má stejný počet řádků jako sloupců. Takovým maticím říkáme matice čtvercové a u čtvercových matic rozlišujeme ještě následující tři speciální typy. Prvním typem je matice diagonální, což je matice, která má mimo hlavní diagonálu samé nuly. Dále je to matice symetrická, která splňuje, že prvek na pozici I je úplně stejný jako prvek na pozici JI. A posledním speciálním typem čtvercových matic jsou matice jednotkové, což jsou matice, které mají na hlavní diagonále samé jedničky a mimo hlavní diagonálu samé nuly. Pro lepší pochopení těchto tří pojmů zkusme zase uvažovat tři matice ABC, a zkusíme určit jejich typ. Matice A je diagonální, protože má mimo hlavní diagonálu samé nuly a zároveň je symetrická. Matice B je symetrická, protože všechny její prvky splňují, že prvek na pozici I je se rovná prvku JI. Například 5 je na pozici 1, 2 i 2, 1. Matice C je jednotková, protože má na hlavní diagonále samé jedničky a mimo ní samé nuly. Zároveň je i symetrická a diagonální, takže patří ke všem třem typům speciálních čtvercových matic. Výborně, děkuji.